Ciao. Ecco, Calaro, ja by ste drogy. Tak mi nestá, no. Kolik? Podívej se na mě kam. Já jsem Veledan. Jako myslím si, že je to furt OK. Máš za to, co za to máš mít. Podívej se. Je ho tady málo a musí ho tady být víc. A já ti říkám jedno. Podělat ti zkusí každý kam. Ty vole, 300. Jdeme se o tom bavit, není to prostě kámo. Dobrý no, já jsem jinde prostě.